Ano, 100 000 nanomasek pro zaměstnance škola, 100 000 respirátorů FFP2 zaměstnancům v sociálních službách v Libereckém kraji. To rozvezla to hasičská záchrana, hasičský záchranný sbor v minulém týdnu. A jsou to vlastně zásoby do jednotlivých zařízení na první dva měsíce roku 2021, kdy podle všech signálů bude ta situace minimálně tak špatná, jako je dnes.